Skoro bych si to ani neuvědomil a už tady máme polovinu hry Dámstvo a panstvo. Takže vítám vás zpět u naší série na Sniper Elite 5. Velmi vám děkuji za veškerou vaši podporu a abych se přiznal, dneska to nevidím na moc dlouho, neboť celý den jsem takovej strašně unavený a možná to bude slyšet i na mém hlasu, takže se omlouvám. Pokud náhodou za prvý budu mlít nějaký hovadiny, nebo třeba fakt zním unaveně, anebo v tom nejhorším případě se najednou zastavím a jediný, co budete slyšet, je jenom... Takže za to se předem omlouvám. Nicméně pokusím se za sebe vydat to nejlepší a když už jsme u toho, mám v plánu položit tady tuhle rádiovou věž, nebo minimálně ji vyřadit z provozu a potom se infiltrovat do podzemní nemocnice, což... Možná nebude nejjednodušší, protože tady po cestě bude čekat obrovská armáda třetí říše, kterou se snažíme porazit. No a to samozřejmě nebude jednoduchý v mém podání. Nicméně zatím se budeme soustředit na rádiovou věž a její okolí, což je třeba tady tenhle cápek, který to právě zabalil. Dobře pro něj, ale já se pro něj vrátím eventuálně. Omluvám se za menší střih, tam stvá pan Svole, první, co jsem tady udělal... Tak jsem nechtěně rozjel rozhraní NVIDIA, přes kterou natáčím, za to se omlouvám. Nevím, jestli to vůbec jde vidět na záznamu nebo ne, ale raději to prostě střihnu, to bude to nejjednodušší řešení. Zároveň doufám, že tenhle hajzel... kurva, on vystřelil do prdele, no tomu říkám start. Počkej, si to... No já si říkám, že si to museli všimnout, ale počkej, to můžeme... Počkej, já tady hodíme jednu booby trapu, tak já tady hodím jeden sprint. Rychle se schovám do trávy. Tak, oni najdou mrtvolu. A jakmile najdou mrtvolu, tak bouchnou ti hajzlové. To se kurva nepovedlo ani v nejmenším, to pročisto jsem neplánoval. Ale ne... Jo, granáty si tam házíš, to seš hodně chytrej. Tady máme jednu síť, jo. Tuhle, tu síť jsem viděl naposled v první epizodě. A je myslím, že zrovna nejlepší přístup. Vzít to takhle, ale... Kaš, je tady někde někdo? Vypadá to, že tady... Ne, tam je hajzl, počkej. Oh, to je debil, počkej. To je vůl. O ne, tam někdo běží na poplák, ale no tak hoši. Nemusíte to brát až tak vážně. Víte co, já se vám schovám do bunkru. Jo, zhruba 4 tady jsou v okolí, jak to tak vidím. Což není až takový problém. Hele, rádio. Intel? Nezískali nějaký ten Intel, problém v tom, že tady běží cápek přímo do tohohle bunkru, mám ten pocit. No, počkej, už se plíží. Aha, on se... Kam jde? Dobrá, v tom případě... Já tam můžu... Kdyby nebyl hned tady vedle, tak můžu sestřelit toho hajzla, co se tam plíží, ale to už asi jedno. Tam ten ho kryje tam vzadu. Kaš, trefím ho? Nevidím, je milý to. Jak to je tady s tímhle sráčem? Začneš to prohledávat, půjdeš do bunkru? Někdo z vás do bunkru nechce jít náhodou? Počkej. Vezmu tohohle cápka možná, tady ho vyčkám. A nebo mu prostě dám hlavu. Tak, to byla hlava. Bohužel si mě všimli, ale to nevadí. Tady pozbíráme nějaké zásoby, vyčkáme dalšího skopčáka, který si to tady bude pěkně. Jo, tam ten snaží spustit poplach, což nevím, no jako... Aha, myslel jsem si, že ten poplach je trošku dál, ale očividně není. Na dobrý start skutku. Tak, jedna do plic, aby to když tak nerozdejchal. Ten poplach není dobrý, ale na druhou stranu... Co jste u mě vlastně čekali? No, to byla jedna do srdíčka. Tak, další dokončetina. Už tady zbývá jenom jeden sráč, kterého bych... Jo, já bych tady strašně rád zase trefil nějaké ty kouličky, protože posledně to nevyšlo. Začal se omlouvám, vydrž kamaráde. No, tak to neklaplo. O, vás tady najednou vyběhlo. Nic. Kurde, trošku mě tady kropí. O! No,
Ale kurde, to nebyly koule, teda no, byl to granát, takže to byly trošičku jiný koule, ne zrovna ty, se kterýma jsem počítal. Tady hodím jeden medkit, mezi tím, co tady po mně střílí hošánci. To by mě mělo vyléčit doplná, mezi tím mi to dokonce hodilo obvazy, to je milé. A ten poplach by mohl být schopný vyřadit. Já už nebudete tady poplachovat. Vydrž, kamaráde. To je debil. Koho to zabilo, kdo to přežil? Oh, do prdele, sorry kámo, to byl jenom prank. Tak, jednu do nohou, já to tady... co pro ty ustřelený koule fakt neudělám občas. Nicméně, zpátky k věci, my bychom měli teda vyřadit tu věž, protože je pěkný, že tady takhle blbnu. Což je mi teda podobný, já vím. Dělám to až, no, dělám to více, než bych skutečně měl. Radio down. Should slow down the reinforcements. Já myslím, že bude stačit vyřadit ty kabely. A tak to bylo mnohem jednodušší. A kde jsem to skončil? Jo, že dělám bordel víc, než bych asi měl, ale na druhou stranu, co jiného u mě čekáte? Jako pokud tuhle sérii i nadále sledujete, tak už musíte být na tady toto doslova připraveni. To pokaždé, když spustíte nové video, nový díl, tak už musíte čekat na to, že tady prostě zase budu takhle blbnout. Že prostě to bude totálně na hovno. Že Karel, který tady má být doslova předchůdce Jamese Bonda, tak je spíše předchůdce Mistra Beana. Takový, jakože oba dva jsou to Angláni a to je tak to jediné, co asi spojuje. Kde máme toho dalšího skopčáka? Někde tady, vidím zase ten bílý kruh. Ale nemohu spatřit tu správnou kořist, kde ten parchan zase vězí. Ale no tak, Fricku. Hanzi, že ty si zase někde šulíš honina? Přiznej se. Já vím, je to... No, někdo musí dát základ tomu německému pornu. Ale kurde, kde ty seš schovanej? Hod, co to do píče? Damn, battery Myris. Charlie mentioned this. We won't be able to cross the channel if that naval battery is active. Gotta take it out of action before I leave. Počkej, Karle, ty tady nějak měníš plány. Já jsem mluvám, jsem chvíli nemluvil, mě zajímalo, co na to Karel jako řekne, vzhledem k tomu, že tady něco... Co se vůbec stalo? My tady má... Cože? Baterie Mirus? To je nějaká parodie na virus, nebo co? Ne, to bude... No, předpokládám, že to bude dělostřelectvo. Tady to auto bychom mohli odrovnat. Pokud v něm někdo je, což... Já nevím, já si myslím, že oni... A? Počkej, vydrž, kamaráde. Tak, tohle bylo potřeba. Bez toho by se tenhle díl neobešel. Já vím, že jsem to v minulý epizodě nezmák, že se to nepovedlo. Ale jako nevidím tam takový problém, protože bylo pár epizod, kde se to naopak povedlo fakt jako dobře. Tenhle cápek volal o pomoc, namísto toho, aby po mě začal střílet, což je právě to, co určí. Ti dva, ti si o to taky říkají. Počkej, a to se vyprcej, Karle. Tak, já jsem to hned seknul, ten slow motion, aby právě ten parchan si mě hned nevšiml a nezačal po mě střílet. Zároveň tady tohle auto mi může dělat vlastně... Ono může začít dělat bordel, tudíž si nikdo nevšimne, že tady vůbec střílím po někom. No to je dokonalý. Až na to, že už jsem všechny vystřílel, no, takže není to až tak dokonalý, jak by si jeden myslel na první pohled. Zároveň mám označenou tu správnou věc? Mám. Tady taky něco má být, nějaká věž. Medicína, nějaká zásoba medicíny je tady kousek od ráz. Chci to řešit nebo ne? Možná bych mohl, vzhledem k tomu, že mám nějakým způsobem vyřadit tu nemocnici. Na chvíli mě tady jinak někdo zmerčil. Už jede někdo. Hej, možná stihnu minu. Já stihnu minu. Přísám. To stihnu. Ne, to nestihnu, do prdele. To jsem posral. Sorry, hoši, vydržte. Tady máte jeden granády. Nevšímejte si toho.
Ha, teď se ti to vymstilo, co? Střílet po mě namísto toho, aby si zkusil zachránit Kejhák. To je jedna blondětá svině. A zpátky k věci, máme tady, no pořád je tady trošičku víc, než bych jsem si myslel, ale nevím, odkud jdou. A piči, tam je celý tank. No to mě poser. Počkej, tam... Na prdele, jsem netrefil ani toho Fricka, co tam běžel na chvíli, dělají s tím tankem. No, konečně zovoznačil, výborně, Karle. Teď? Počkej, řidič. No, to je pěkný, vyřadili jsme další auto. Ale co s tím tankem, do prčic? Jo, tank jsem ještě neodrovnal. Tenhle bude mít asi nějaký informace, prej. Počkej, to byl double kill? Teda mohlo být double kill? Nevím, proč jsem čekal asi, až se Karel nadechne, až nabere nějaký ten dech. Ale asi to bylo zcela zbytečný, no. O, co to? To byla pěkná ledvinka, nebo co to? Tak, tady bude jedna hlava asi. Tak, není nutný ani zadržovat dech občas na tady tyhle krátké vzdálenosti. Tohle bylo kolik nějakých 50 metrů, nebo co se tam napsalo? Já jsem to nestihl přečíst upřímně. Ten tank tam? Ukáž, nějaký slabý místo tady nebude, šéfe? Tam, ale to jsou pásy. Nevím, jestli je zrovna to, co potřebuji. No tak Karle, trev něco jiného než ty šutry. Tohle není dobrý. Na tohle budu potřebovat nějaký lepší náboje. Je, třeba armor pierce. Do prdele, ještě tady není. Nírovně ještě tady bude otravovat. Tak, co s tím tankem, ukáž? O, počkat. Já tady něco viděl probliknout na chvíli. Karle, co si o to myslíš? Proč jsem to na chvíli viděl zčervenat? Nebo někdo vidí prostě mě. Počkat, já vol... No ty vole, pěkně. Celý tank je v řiti. Ještě Karle, pod Karle. No to mě poser. Karle, ty se dneska nezdáš. Ty jedeš jak ďábel. Celý tank je dole. A už tady zbývá jenom jeden fricek. Tam je hajzl. Už tě mám, ty hajzle. No tak ta byla. Ani helma. Co to tady zase? Co je to tady zase za bordel? Kdo ti dovolil tady projíždět? Už si ukázal svůj řidičský průkaz? Pane, halo? Proč se mnou nemluvíte? No nic, no. Tak já se aspoň podívám osobně, jestli u sebe něco máš. No jistě, neměl doklady, já jsem to hned věděl. Papíry byte a žádné papíry, no tak... Se pak nediví, že to takhle dopadá, příteli? Ale teda nepříteli, no to je jedno. Co tam víš tady? Máme tady nějaký ten vantage point, což já jsem se v nějaké epizod hodně zmýlil. Vantage pointy tady neznamenají, že by nás tam jako mohli vyzvednout. Vantage pointy jsou spíš takový body, na které bychom se měli podívat s tím, že nám to docela dost pomůže. Zároveň ten tank, jak tady vybuchuje, tak je to taky docela výhoda. To je zipline. To máme rychlou spojku tady. Ale to mě poser Panzerfaust. To bylo připravený na ten tank, ale já jsem ho odrovnal sniperkou. No to nevadí, to se pořád bude hodit. Máme třeba někde někoho v dálce, že bych si dal nějaký long distance shot? Jsem všechny vystřílel, tyjo, když jsem zničil tank, tak všichni ostatní přiběhli podívat se na ten ohňostroj. No a teď je tady úplně mrtvo. No což, vezmeme toho pancera a dneska se bude střílet s Panzerfaustem, tyjo, tak tahle epizoda už teď vypadá hodně dobře, ale neměl bych to zaříct, protože víte, jak to u mě bývá. Tady máme Němčoura, vedle Němčoura, už to zase vidím, ta bílá kolečka. Už se jako blížíme se k tomu cíli, ale zrovna s tím pancerem to asi nebude zrovna stealth akce dneska, doufám, že jste na to připraveni, konec konců, myslím, že poslední dvě epizodky byly docela stealth. Takže nějaká změna snad neuškodí. Co to tam vidím? Tady máme hajzlíka. Tak krásně stojí, ten si o to taky říká, je mi líto. Kamaráde.
A zrovna tady bouchlo něco. Jo, to je ten váš, ta vaše artilérie, chci říct. Tak to je mi líto, akorát je divný, že jsem fakt natrefil ty koule zase. Já vím, že jsem na to tak ujetej, ale já si prostě nemůžu pomoct. Jak už jsem řekl, Sniper Elite je hra o střílení do koulí. A ten cápek vedle toho to vůbec nezajímá. Doslova vedle něj jsem odstřelil cápka, ale mu je to buřt. No je to úplně jedno, ten druhej běží kam do prčic. Kam si myslíš, že jdeš? Ty, on to přežil, to mě pojeb. Však počkej, já už jsem si na tebe tady vzal pořádný dělo. Moment. Já odrovnám asi pistoli jenom. Co? Dělej, Karle. Ty, co oni vydrží už? To je docela brutální a není to ani jednotý Jäger, jinak Jägera jsem naposledy viděl v té misi, v té vile, jo, v Mollerově vile, to bylo naposledy, co jsem viděl Jägera a mám pocit, že to ani nebylo na záznamu dokonce, že se to tak jako úplně nepovedlo. Hele, už se blížíme do té, teda respektive už vstupujeme do té nemocnice, to je cool, hlavně když jako mám ten Panzerfaust v ruce, do kterého máme jenom jeden náboj, což je asi štěstí. Já měl bych si dávat bacha, no, jakože můžu tady začít dělat bordel, anebo můžu jako to hrát trošku bezpečněji. Na druhou stranu tady jsou dva cápci a jinak to tady vypadá docela pohodově, takže možná prostě jim tady dáme takové menší pikabu. Zdravíčko, hoši. Jejda. Ale máme double kill, konečně. Tady stejně začnou vybíhat teď cápci určitě. Po celý týdle chodbě. Jo, už jeden vyběh, tak ten tam vyběh pěkně blbě. Přesně vím, kde teď je. Ale taky se musím schovat. Aha, tam je vzadu. Tak. Do krčíku sto... Ej, co ten alarm tam? Do prdele, on to stihl přeběhnout, no což. Tak si ho přivolej, když je ti to příjemný. Já ho zase zruším. Ha! A k čemu ti je teď, co? Furt ty vaše... Jo, ono to furt houká. Aha, protože tam je vzadu ještě jeden. Tak, a máte po alarmech, čuráci. A dochází mi náboje do snajperky. Naštěstí mám ještě subsonické, což je cool, to jsou ještě... To jsou náboje, které by měly být docela tiché. Mám pocit, že ti něco vyletělo prdelí, příteli. Tak, tu máme oficíra, tady nějaký hodně ambiciozní cápek, koupil to do koulí za půl bodu. Pěkně se tam zkroutilo, nedivím se ti zdaň k tomu, co se ti právě stalo. Asi bych dopadl úplně stejně. Jo, tak toho to taky pěkně pochroumalo. No, nicméně tu máme celou tuhle lokaci vyřešenou, upřímně. No, všechno čistý. Ale ty, ty jsi to tady vzal přímo do postele. Promiň, no, ten pancer asi je trošičku vyšší kalibr, než to, co tady obvykle používám, takže... Chápu tvoji pozici, opravdu rozumím tomu. No, máš něco zajímavého u sebe? Nevypadá to tak. Co tady máme dál? Jo, to je ten cápek, co to schytil. Jo, ty jsi fakt nedopadlo moc pěkně, jako... Byl bych se ti omluvil, ale... Stojíš na špatné straně fronty, takže... sorry, not sorry? No. Co na tom? Nicméně, Karle, co kdybys mi řekl, co tady vlastně chceme dělat, protože... Jako, očividně už je tady docela mrtvo, o to jsem se postaral. Chápu, náboje se budou hodit, tohle jsem nechtěl přebít, já jsem chtěl normální. Což jinak, maličkost, co já tady můžu udělat, takový malý trik, já můžu vzít tady tuhle K98, tak, já ji zahodím, vzal jsem si její náboje a teď jsou mé, že taková malá výhoda. Tak, já už vím, já jsem to tam, počkej, ale obral jsem toho oficíra tam předtím, nebo ne?
Já teď pár minut zpátky, teď jsem si to uvědomil, já jsem tam vlastně u toho tanku sestřelil jednoho toho oficíra a Karel řekl, že má u sebe něco jako důležitýho. Jo, chápu, hledám nějaký informace. No byl tam ten oficír, u kterého teda Karel řekl, že má nějaký ty informace, ale já mám pocit, že jsem ho neobral. No co se dá dělat, musíme tady najít něco. Láhve, to je mi na prd, no tak Karle, něco tady určitě bude. Počkej, bedna, otevři to. Lékárnička se bude hodit, jed. Dobře, no, myslel jsem si, že ten jed bude třeba ta informace, například, že někdo chce otrávit prezidenta Roosevelta. Já fakt nevím, jestli v té době, no, nevím, jestli za druhé světové opravdu byl nějak ve funkci. To je jedno. Ale, jako, co jsem tady ještě minul? Nějaké tajné laboratoře, nebo, čekat? Ne. Tyhle dveře to taky nejsou. Počkat, tady to máme. Coastal battery has had supplies rerouted to it. Might be Kraken related. No, dobře, to není to, co hledáme. Karle, kruci prdel. Již jsme tady všechno obešli. Dobře, asi tady bude další patro, nebo tak něco. A tady můžeme udělat bordel s tady touhle mašinkou, to pak jako není k tomu důvod. Možná tady třeba, tady je zase ten Intel. Jo, další věci, ale to jsou jenom ty vantage pointy, to je mi hovno platný, Karle. Jako je to pěkný, ale já potřebuji ten Intel, který ty hledáš. Tady je dokument. Pěkný, ladies and gentlemen, we've got it. Můžeme pokračovat. Ježíš, další bod. Dobře, no, tak vypadá to, že tady už máme jenom bokovou misi, plus teda máme zabít toho Baumana. Takže jak já to udělám? Já se pomaličku asi přesunu k té baterii možná. Ne, já bych se mě přesunul tady k tomuhle místu. A jelikož máme asi nějakých 5 minut, protože jak říkám, dneska to nechci příliš natahovat. Tak, tam to asi pak nějak zabalíme, no, já si to označím. Nebudu vyloženě spěchat, protože stejně tady bude nácek vedle nácka, oni pěkně budou někde čekat na toho Karla, který se tady prostě plíží se snajperkou v ruce. A když jsme u té snajperky, hodím se subsonické, což jsou teda ještě tiší náboje, proto abych tohle sráče. Pěkně trefil přes ty jeho německý varlátka. Mě to prostě nedá. Já prostě musím dodržovat ten princip týhle hry. Jsou tady jistá pravidla. Je tady jistý daný challenge. A máme tady lepky. Co to? Jo, to zase ten rozhlas tady. Bez oba příteli, všechno vypneme. Tady v tomhle poli, já nevím, je to teda pole, to je nějaká Babišova řepka olejná, ne, tady do prdele. Jako slyším tady němčoury a vidím tady bílá kolečka, ale nevidím zase nikoho. Já jsem vždycky takový poloslepej a přemýšlel jsem, čím to tak může být. A pak jsem, nedávno jsem na to vlastně trošičku přišel. Nebo napadlo mě, že důvod může být ten, že vlastně mám moc daleko monitor. Vlastně správně bychom měli mít své monitory od sebe, vlastně od svých očí, délku své paže, což já nemám, já mám tak jakože jednu paži a půl. Což teda zní jako dost debilní míra, ale na druhou stranu tak nějak to jako je. Hele, tady bychom mohli podpálit nějaké to dělíčko protiletadlové, to by se možná vyplatilo, kurva. Tady se pálí hlava, ne hlava. Hoši, ale kde vy jste? Jo, vy jste tam uvnitř. Já nemám, počkej. Hele, další němčur. Ty, já tady zase polezu do zákopu. To nikdy není dobrý v mém případě. Ty, ten němčur tady.
A já mám subsonický náboj, že ano? Hej, jestli já ho trefím. Kde seš? Kaš? Jo, on prochází tady dole. Ty subsonický náboje jsou v tomhle fakt jako suprový, no. Člověk ho může oddělat a je to úplně v klidu. Ještě toho druhého, toho vezmu asi? Toho vezmu na blízku, tyjo. Co se může posrat? Je správným směrem? Teď už je. Teď už na tom nesejde. Tak, obrali jsme ho, tady se střílí, hlava nehlava, takže nikoho nezajímá, že střílím i já. Nicméně, možná tuhle mrtvolu za chvíli někdo objeví. Třeba ten cápek, co se teď blíží. Ne, ten stojí na místě, tak ho oberem. No, mezi tím se nám nachyluje čas, takže, jak jsem řekl, já jsem se trošku přiblížil k úplně špatný lokaci. Jejda. Tak já si asi rovnou označím, tak nějak se... No, stalo se, no. A... Kaž, teď se blíží cápek, já si asi na něj počkám jenom. Tak, jedna hlava. Někdo si toho všiml? Si děláš prdel, ne? Kdo? Jo, tenhle cápek. Neřvi probová, je to jenom nůž mezi žebry, to přece nemůže tak bolet. Obereme, tak, co tady máme pěkný, tady vidím nějaká ta žlutá kolečka, což znamená, jo, to jsou nálože, to je docela potřebný na takovýhle akcičky. Pokročíme dál, tady je další nálož, tu tady je nějak moc těch náloží dneska, ne? Co se děje, proboha? A hele. A nikdo si toho ani nevšim. O, jak já miluju ty tlumený náboje, to je prostě něco úžasného. Napadlo mě hodit bubí trapu tady na tyhle alarmy, protože když tady prostě přijde cápek s tím, že jako já jsem to totálně zesral, tak se pak zesere i on, protože se jenom pokusil spustit alarm a nechtěl si to vyříkat jako my chlapi mezi mnoha očima. Co jsem to zase vyplodil dneska? No, co na tom sejde. Oberem tady tohle fricka a já se přiznám, myslím si, že tohle bude docela pěkný místečko na toto zabalit. Já vím, že jsem tady přichystal nálože, ne, nálože jsem ještě nepřichystal, ale mám v plánu přichystat. A vím, že jsem tady tak jako v polovině tohohle úkolu a myslím si, že čas se tak zhruba nachýlil, takže prostě necháme si to na příště, není nutné vyloženě spěchat, udělali jsme pěkný progres, musím se přiznat, dneska to šlo docela slušně a upřímně jsem se docela i bavil, já doufám, že jste se bavili taky. Každopádně já vám velmi děkuji za sledování, doufám, že se vám epizodka líbila tak jako mě. Jako vždy moc díky za ty lajky, komentáře a nové odběratele, skutečně velmi si toho cením. Nezapomeňte pak ještě nakouknout do popisku videa, tam najdete odkazy na různé platformy, na kterých fungují, takže tam můžete hodit očkem a třeba nahodit like nebo tak něco, do prdele tady tyhle výbuchy. Takže tam pak když tak můžete ještě nahodit like nebo follow nebo tak něco. No a to je pro dnešek všechno, takže zatím se držte a uvidíme se zase u dalšího videa.